Takže dobrý večer, přátelé. Vítám vás na kanále Game Smart v sobotu 5.8.2023 v 19 hodin a 22 minut. A podle loga už uhádnete, co jsem se rozhodl hrát. Po hodně dlouhé době nějakou novou hru. Kingdom Come Deliverance bude pořád běžet. Počítám, že to bude běžet ještě tak dobrý 3-4 měsíce. Nějaký díly mám přetočený, ale dneska teda bude čerstvý video, který i vyjde ten den, kdy ho natočím. Snad nebudu mít technické problémy, protože spustit to Baldur's Gate 3, tak jak jsem si přál, nebylo moc jednoduchý, respektive spustit ano, ale integrovat ji do nahrávání nebylo. No a co k tomu říct, kdo trošku sledujete můj kanál, tak víte, že Baldur's Gate 1 mám dohranou, Baldur's Gate 2 jsem hrál dlouhou dobu, je pořád ještě rozehraná. Pro pár důvodů jsem se k tomu nemohl vrátit tak rychle, jak jsem chtěl, je to ještě rozehraný, jednou se k tomu vrátím, abych měl dohranou i Baldur's Gate 2. Tady na ploše přede mnou je nainstalovaná vedlení Baldur's Gate 3, která má skoro 130 GB a údajně to má být už teď jedno z nejlepších RPGčků, vůbec nejlepší RPGčko dekády. Ta hra vyšla 2 dny zpátky, dneska je 5.8., ona vyšla 3.8., včera byl nějaký hotfix, já jsem ani, kdybych chtěl, nemohl začít hrát, protože jsem nebyl doma, jak říkám, čekal jsem na sobotu, tak se na to spolu podíváme. Já jsem to nehrál, měl jsem puštěný jenom menu do Early Accessu, ta hra byla dlouho v Early Accessu a měl jsem puštěný menu zase teď, když jsem kalibroval teda zvuk a kontrast a světlost a tak dále. Tak já tohle teďka pustím. Vy neuvidíte launcher, vy už vidíte až pak hru. No a uvidíme, jestli video spatří světlo světa. Kdyby ne, tak vy se to nerozvíte logicky, protože opravdu to nebylo jednoduchý hrát to v HDR-ku a nahrát to v HDR-ku, ale postupně se pořád zlepšovat, to je můj cíl. Takže opouštím vám hru a i sobě a v tomhle tomu bude pravděpodobně první. V tomhle tomu díle pravděpodobně budeme jenom vytvářet postavu. Já se teďka koukám, že jednu krásnou věc jsem přehlídnul. A ta krásná věc, co jsem přehlídnul, je to, že jsem na reprákách a ne na teď. Tak se mi to podařilo velice rychle vyřešit, přemýšlel jsem, jak nejrychleji to vyřešit, takže teď jsem na sluchátkách, neměli byste slyšet žádnou ozvěnu, takže jste viděli úvodní logo, tady vidíte pohled na, co já dovedu soudit, jako když řeknu znalec lore Baldur's Gate, opravdu na město Baldur's Gate. Vidíte, že tady to je nějaký takový hodně jako bright, jo, světlý. Jestli to je umělecký záměr, nevím, ale dost jsem se s tím natrápil, protože to bylo svýho času tak světlý, že vůbec nešla vidět tady ten záliv. Tak jo, press any key to continue. Klikl jsem. A víc jsem z té hry neviděl, než tohle. Soundtrack bude samozřejmě epic, jak se zdá, to už budeme říct teď. Tady nahoře vidíte symbol bála. A dobrodruhové schází schody. Vidíme, kam už to bude pokračovat. A jak říkám, já tu hru měl puštěnou asi 15krát. A nejdál jsem se dostal sem. Tak jo, dobrodruhové se rozhlíží. Čeština se vyrábí, já budu hrát anglicky, uvidím, jak mě dlouho bude hrát anglicky bavit na kanále. Každopádně já tuhle hru budu hrát jako hodně, jsem o tom přesvědčený. Takže dáme novou hru. Můžeme si vybrat obtížnost. Narrative experience placing story before combat. Balanced adventure full of challenging choices. Jo, budeme hrát tu balancovanou. Tactician si můžeme dát někdy. Tady na mě naskočila firewall hláška. Intro. To jsem já neviděl, já jsem záměrně se vyhýbal téměř všemu, já jsem viděl ten ohlašovací trailer. Před 2 rokama snad.
To je možná i ono, co jsem viděl. To je hnus, ty vole. Hnus. Povol tutoriály. Jo, nechat tutoriály bejt. Vypadá to teda moc krásně. Zeptali se mě, kdo jsem. High Elf Barbarian, Will, The Dark Arch. Jo, tady vidíte můj profil Steam. Ještě tam mám z doby, kdy jsem hrál Hearts of Iron Hanse Guderiana. Počkej. Origin, custom, origin. Aha. Tohle jsou připravené postavy, jo? Tady máme. Máme tady Elfa Rouga. High Elfa Rouga. Máme tady Githyanki. Tady člověka Wizarda. Githyanki bylo co? Bojovník. Vysoký Pool Elf. Cleric. Will. Warlock. Člověk. Tiefling. Barbar. White Dragonborn. Čaroděj. Play introduction. Listen to this character story. Aha. Promise not to bite until we've been formally introduced. My name's Astarion, and I've spent a century stalking the night, hunting for pretty morsels just like you. A man called Cazador made me what I am, kept me like a pet, forced me to do his bidding. No more. The Tadpole's influence broke his dominance over me, and now I can finally pursue the one thing I've hungered for these long, dark years. Revenge. I'm going back to Baldur's Gate to track Cazador down in his lair. I'll be the last thing the bastard ever sees. On je upírná, nebo co je? Aha. Tady když dám custom, dáme randomize. Jasně, jo. Elf cantrip. To znamená cantrip, to mě zajímalo. A to slovo jsem už slyšel, ale jako málo který anglický slovo jsem neslyšel, ale podíváme se. Právě jak začal mluvit ten Astarion, tak jsem si říkal, že zní jak upír, kdyby byl, pak jsem viděl, že má na krku, že věc.
meaning. Slovník to ani nenajde, to slovo. Archaický, skotský. A mischievous or playful act, a trick. Jako zlobišák. Liza was raised ready for a life amongst the stars, mercilessly conquering the cosmos as a Githyanki soldier. Grounded, she must deal with a world she does not understand and find a way to serve her people in a plane that despises her militant kin. Tak se podíváme, co nám řekne. Fakt nebudu překládat všechno, budu to hrát jak. Předpokládám, že umíte všichni anglicky, budu se k tomu jen vyjadřovat. Since I was born in the cold reaches of world space, I have known but one purpose. To wield a silver sword and ride a red dragon in service of my regent, the Githyanki Queen Vlaakith. My first step on this path is to slay a mind flayer and bring its head to my queen. There is no flesh I will not carve, and no barrier I will not shatter to see it done. I am the one who sunders. I am the Undying Queen's most unshakable warrior. I am Lae'zel of Kaleer. No, tak ona chce zabít teda toho, jo. Mindflayera. Ona se chce pomstít, tahle chce zase zabít Mindflayera, Gale. Gale's wizarding prowess once earned him the love of Mystra, the goddess of magic, until his ambition led him to the brink of catastrophe. Já si to dobře pamatuju, tak tohle je 150 let po událostech z Baldur's Gate 2, nebo tak nějak přes století. A on tam byl a v tom loru a po Baldur's Gate se začínám ztrácet nějaký jako spellplague, se tomu říkalo, že jako hrozně trpěli ti mágové. Čaromor nebo něco takového. A ta Mystra právě nějak jako tam hrála roli jako bohyně magie. Uvidíme, co nám řekne. Well met, stranger. You find yourself in the presence of the renowned wizarding prodigy, Gale of Waterdeep. Z Waterdeepu, z Lubiny. No need to be intimidated. My virtuosic talents once caught the eye of the goddess of magic herself, Mystra, who named me her chosen On ptal Mistru. and her lover. Thanks to a slight miscalculation on my part, that relationship eventually soured, as did the greatest of my powers. Now I'm merely a humble wizard on the road to redemption. Unless I can find the path to something greater. No, mě zajímalo, co to mocnější by mohlo být, a určitě to něco bude. Shadowheart. Shadowheart willingly undertook a ritual to remove her memories in order to protect the secrets of her fellow Shar worshippers. To ne drone. Shar jsou drové, to bohyně Shar. Subclass Trickery Domain. Loss and pain are sacred to her, but her faith is now being tested like never before. Shar je bohyně měsíce. A se Luna je... Ne. Blbost. Shar je... No, vidíme. Shar a se Luna a... No. Podíváme se na to. My name is Shadowheart, loyal servant of To Shar, říkám. goddess of darkness and loss. There is little more I can tell you than that. My lady Shar tasked me with a mission of such secrecy that I surrendered great swathes of my memory in order to safeguard the knowledge of it. All I know is that I must bring the artifact I hold to Baldur's Gate, and that nothing can stand in my way. My goddess is watching. Dobrý. Well, known as the Blade of Frontiers, co on je? Fiend Warlock.
Will uses his magic to fell the monsters and devils menacing the South Coast. In a moment of desperation, he accepted an offer of greater power, forcing him into an infernal game he's struggling to play. OK, to zní taky zajímavě. "7 years ago, I was exiled from Baldur's Gate, the city I call home. My name is Will, but the people of the Sword Coast call me the Blade of Frontiers, champion of the meek, defender of the innocent. The truth isn't quite so simple, but they're right about one thing. I hunt monsters, and I always catch my prey. My latest target is a devil, and I'm right on her tail. Once I'm through with her, she'll never escape the fires of the first hell." Původně jsem říkal, určitě si vyrobím svoji vlastní postavu, ale tyhle jsou taky zajímavý. Uvidíme, zkusím to. Třeba tam bude na výběr taky nějaká origin story a bude to v podstatě to stejný. Karlach, hele. Karlach has escaped 10 years of service in the hells with nothing but the axe on her back and the infernal engine blazing furiously where her heart used to be. Okay. Aha, cantrips jsou jako triky, jasně, jo. Jo, tady cantrips, jako 2 si můžu vybrat triky, jasně. Jasně, už tomu začínám rozumět. Tady mám kouzla, jo, triky a kouzla. Byly jako ability byly v tom, ne, ve 2. Mimochodem tohle běží na pravidlech 5kových. Baldury 2, myslím, běžely na pravidlech 2kových nebo 3kových. No nevím, uvidíme. Play introduction, tak se nám ukaž. Ďáblice. Years ago, I was sold to the archdevil Zariel. She put a hellfire engine in my chest and made me her prize soldier. But I've escaped now. Thank you, mind flayers. And I've got a few scores to settle. If this engine doesn't burn me to ash first, I'll need people I can trust, an infernal mechanic, and a serious amount of luck. But you know what? I'm not worried. After 10 years in the hells, I can take on anything. I've got my chance at freedom, and believe me, I'm going home. You remember nothing but a path paved with blood. Unimaginable cruelty whispers to you from within. Can you escape it? Would you even want to? My rancid blood whispers to me, kill, kill, and kill again. My ruined body yearns to reap death in this world. And when this foul urge calls, it possesses my whole being. Injured beyond repair. I know nothing besides this. I must resist the dark urge, lest it consume my mind. I must discover who I was and what happened to me before my twitching knife hand writes a tragedy in blood. Ale všichni jsou super. Fakt jsou všichni super. Líbí. Moc líbí. Akce, triky, sorcerer, čaroděj. Hop. Custom. Randomize. Rasa. Ale draw, může být elf,
Tieflings they píšou with ethereal countenances and long lifespans. Elves are at home with nature's power flourishing in a light and dark alike. Jasně, klasika elfové, Tiefling. Descended from devils of the nine hells, Tieflings face constant suspicion in Firon. Thankfully their arcane abilities make them natural survivors. OK, drow. Jako drowy jsem chtěl, přemýšlel jsem o nich. Driven to the Underdark, most drow, když jsem se dozvěděl, že za ně můžu teda hrát, jo, have adopted a ruthless pragmatism, while the Lolth-sworn delight in the goddess's evil tenets, the Seldarine reject her attempt to overthrow the leader of the Elven Pantheon. Human, the most common face in Firon. Humans are known for their tenacity, creativity, and endless capacity for growth. Githyanki, with ruthless born from mind flare enslavement, Githyanki ride the astral sea atop red dragons, bringing their silver swords and psionic might to bear against any trace of the Illithid menace. Jako jo, no, to už bylo i ve dvojce. Tíhle šli po těch mindflayerech a těch... Oni jsou, ve dvojce byli 3, že jo, ty úrovně. Mindflayer, něco a pak byl ten Illithid. A to byl strašný problém je zabít. Tam je tu třetí skupinu, oni dávali ten třetí level jejich, ten vývojový stupeň. Si dávali instakilly jako úplně zdarec na slabší jedince. Dwarf. As durable and unyielding as their four homes of stone, dwarves are some of the finest warriors, miners and smiths of Firon. Curious, ambitious and versatile, half-elves are welcome everywhere, but struggle without a community to call their own. Jasně, míšenci halfling. Small yet capable, halflings prefer the comforts of home and hearth, but their natural luck and dexterity makes them fun adventurers. Gnome. Small, clever, energetic gnomes use their long lives to explore Firon's brightest corners and darkest depths. Dragonborn. Hustý. A to mi přijde trošku jako overkill, tyjo. A proud race that values clan and skills above all else. Once enslaved by dragons, they strive to be self-sufficient, not wanting to be beholden to anyone, not even the gods. Good. A half-orc to je rasa, na kterou se dívám jako taky hodně. Drow nebo half-orc, to se asi bude rozhodovat. Si říkám human, když nebudu chtít moc být divočák. Creatures of intense emotion, half-orcs are more inclined to act than contemplate. Whether the rage burning their bodies compels them to fight, or the love filling their hearts inspires acts of incredible kindness. Právě bych si udělal half orka. A opět drsnýho half orka s obou ručákem. Takovýho, jakýho jsem hrál právě v jedničce. Ale zase si říkám, to je trochu jako odvázat a spustit toho drowa. Tady jsou ještě tab races u některých. No, to je ono, že? To je pecka.
Raised by the Lolth's cult in the city of Menzoberranzan, nevím, jestli vyslovuji správně, these drow embody the virtues of their corrupt and merciless goddess. Lolth marks her followers with bright red eyes, so those in the Underdark will learn to fear them on sight. Okay, Seldarine. Co jiní? Seldarine drow can be found seeking allies from all over fear and aiming to settle their conflict with Lolth and each other by any means necessary. Okay. Typy těla. Třída. Nebo si dal normálně humana. No to je zdarec tohle. Půl hodiny pryč a nebo dvorfa, paladina, co? Já se nemůžu rozhodnout. Ear spikes. Ne k hovnu. Carrying capacity increase, to je zajímavý. Co má tady ten? Can see up to 12 meters. One hit point, místo abych cípnul. Asi dám tady tohle. Barbara. Great weapon fighting. Jo, barbar, bojovník s obouručákem. Barbar je takový moc exotický, se mi zdá, to by se hodil víc na humana. Tak dáme half orka bojovníka. Background, tak, soldier. You are trained in battlefield tactics and combat, having served in a militia, mercenary company or officer corps. Show smart tactics and bravery on the battlefield to enhance your prowess. Skills athletics, co to dává? Jo, může být. A sloužil jsem v mercenary company. Edit appearance. Tak s tím si pohráme za chvíli. Abilities.
User recommended pravidla neznám, takže... Asi jo. Má být zelený, ne? Je takhle, ne? Tahle byla asi nejlepší, ne? Ork zízvo je dobré, jako. Jo. Genitals. Of course. Vulva. Boha jeho. Default. No dobrý, no. Tak zase oblíknem. Body art. Zase úplně nepotřebujeme kerky, oči. Jo, necháme, co to je? Heterochromia, aha, že může mít každý oko jinou barvu. Make-up nepotřebuju, hair. No. Vlastně bych mu asi možná i dal. Vypadá jak skřet seriu potraty. Ale teda možností tady je fest. Tohle je dobrý. Tohle není dobrý. A jo, tohle se mi líbilo. A fousy. Tak cigán, ty vole, vypadá. Ne. Asi může být, ne, takhle. Jo, no. Samozřejmě, že klasika. A.
nevím, co je Guardian. Elf. Ne, human. Nějaký předek můj, jsem half orc, tak human. No, budíš. Ve 36 minut trvalo vytvoření postavy. Co to je? General. Remarkable. Good luck. Follow your... Remarkable. Truly. Voice, no. Where to next? What was that? Let's hope the locals are friendly. Hells. Something just woke up down here. Be wary. It's opened. I want More of those wretched things. There's magic keeping this chest sealed. Where to next? What was that? Let's hope the locals are friendly. Hells. Something... Be wary. It's opened. More of those wretched things. There's magic keeping this chest. Where to next? Let's hope the locals are friendly. Zatím sedmička. Be wary. It's opened. More of those... Where to next? Let's hope the locals are friendly. Hells. Be wary. This place is trapped. Já nevím, na co to je ten Guardian, takže jako... Těžko říct, že... Venture forth. A pokračování intra, takže nám dali do voka tu larvu. Elitidí, nechutnou, odpornou.
Wow. Hodně akce, tyjo. Jsem to ani nestihl pořádně všechno vnímat. Ty arty jsou krásný. To jsem já v celý svý kráse. Se mi to zdá trochu tmavý, ale... Escape the Nautiloid. We've been abducted by mind flayers and infected with some kind of parasite. We need to find a way off this ship. Jo, zdráme. Someone else got out. Might still be stuck inside if we hadn't been attacked. Not getting back in that thing. No samozřejmě to jdou na full 4K všechno, jo, jako... Co to je? Peridot. Green as poison, but no more dangerous than a pebble. Dead. Good. Huh. I feel better. Okay. Swift as my feet can carry me. Jo. A schematic of a nautiloid flashes into your mind. Nerves, sinews, as much living being as ship. Wow. Doesn't do anything. Nahoře někdo je. Cerebrální akvárium. Years of humanoid history, elves, dwarves, humans, and more flash behind your eyes. Okay. Někdo po nás chce pomoct, tak jdem. Doesn't do anything. Release us. 11. Oh. Yes, you've come to save us from this place. From this place you'll free us.
The exposed brain quivers in expectation. Please. Before they return! They return. The enemy. So many enemies. A newborn. Born new from this husk. You know no creature like this. One that is more brain than person. Ničím to, je to hnus. Určitě ten červ v té hlavě vyřešeno jako. And then Looking ahead. Still alive. So that's progress. oh. Abomination. This is your end. Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. My head. What is this? Skvar. You are no thrall. Vlaakith blesses me this day. Together. Tak mám kámošku. What made you think that I was a thrall? It's a thrall. It's a thrall. Jako to slovo znám, ale... Aha. Další výraz pro otroka. What made you think that I was a thrall? Carry mind flayer parasites. Unless we escape, unless we are cleansed, our bodies and minds will be tainted and twisted. Within days, we will be Geich, mind flayers. Takže snad se to nestane, no. We are turning into mind flayers. There must be something we can do. We can do nothing until we escape. That must be our priority. First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship. We will address the matter of a cure for this infection once we reach the material plane. Jo. Takže plán jasný. Zlikvidovat impy.
Vole, to je hnus. Zlikvidovat impy, zmocnit se lodi, vrátit se do materiální plane. Pak budeme řešit, co s tím parazitem, protože když toho parazita teda nevyřešíme, jestli to správně chápu, tak se proměníme mindflayery. Get ready to fight, combat happens in rounds and each participant gets a turn to act. A to je vlastně nový od dvojky, že tohle je opravdu tahovka. A není to jakoby real time, jak to bylo ve dvojce, no respektive jedničce, a to taky nebylo úplně real time. The game pauses around it during combat, so you have time to plan your actions, okay? A nemám žádný meč a nic. You bow, or you break. To mi nevíde. Can't even catch my breath. Aha, já mám meč. Another day, another fight. Tohle chci vidět. Já jsem dal za 10, ona dala za 9. Time to strike. Time to push my luck again. Oji. Za 3. Dobrý jsou dole. Now, to the helm. Indolence breeds madness. Onward. Tak to polutujem. Scimitar. Void Ball. White Ball, Potion of Healing. Kolik dává? 4 až 10. Proč si tam lehá, ty vole? Mrtvý otrok, jo? Dobrý, že má každý jiný obličej, teda to musím pochválit. Dobrý. A jo. Co to je? Let's roll. Short bow, short sword, simple row. Scale mail. Co máš ty? Každý má svůj inventář. 10. 15.
Ah, weight you can carry. Oh, enough waiting. I crave blood. Don't waste a step. Tohle je ten můstek, helm, jak říkají. Jej, tak já nebudu na nic šahat. Kde je tady? Toto, jo. Time for stragglers. The construction is too alien. Nothing looks familiar. This ship is crashing. Do you intend to die for a stranger? Jo, já chci dostat prostě ven, ale. Try that contraption next to the pod. They did something to it when they sealed me in. Hurry! Please! Come on! Get me out of this thing! Keep looking! The console appears dormant. The mechanisms are completely unrecognizable at first, but then you spy an empty socket. Whatever fits in that socket must power this thing. Uj. Brain in a jar. The console appears dormant. The mechanisms are completely unrecognizable at first. The man isn't dead, but he's totally unresponsive. Life flickers in his eyes, but he seems totally unaware of his surroundings. Hrubý. The console appears dormant. The mechanisms are completely unrecognizable at first, but then you spy an empty socket. Nothing. The console remains dormant. Keep looking!
Ale klíč. How many hosts of these gay infected? A dazed woman is trapped inside the pod. She doesn't notice you. Another brain. There's controls next to the pod. Aha. Takže mám klíč a mám... Moment. První klíč od té skřínky, tam potřebuji vyřešit. Super. Onyx. Beru. The console appears dormant. Runu. The console hums to life. Skill checks. Aha. Success. OK. 20stránná kostka musím buď mít nebo exceed. The pulsing glow and organic lines of the device make it seem more like a beating heart than a machine. Perhaps it will open the nearby pod. No, přátelé, tak vidíme, co se stane a to uvidíme v dalším videu. Takže já tady přetahuju o 4 minuty. Tak jo, zatím se mějte, já budu hnedka pokračovat. Vy si počkáte nějakou chvilku, no. Čau.